misericordiae, vita dulce no et spes nostra salve, salve. Exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Požehnání na tento hrob, ať v něm tvůj služebník Josef klidně spí a dočká se s tvými svatými vzkříšení v den tvého soudu skrze našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Vydal jsi se na dalekou cestu a vzdálenost mezi námi je veliká, ačkoliv by mnozí za to život dali, nelze překlenout. To, co tam zůstává, je dar, je živoucí dar, kdy jsi z našich srdcí vykřesal plamínek, plamínek lásky, který tam zůstává. Je to laskavost, za kterou ti děkujeme, a je to pokora, které jsi nás učil. Děkuji ti. Vážení přátelé, děkuji za možnost zde promluvit. Chci poděkovat Pepovi jménem organizaci Divadlo Líšeň, portál v Líšni, i za spolek Líšeň sobě, který Pepa spolu zakládal. Děkuji za krásnou společnou práci, která je pro mne výzvou a celoživotní inspirací. Je pro mne velmi zvláštní mluvit v takovéto situaci, protože jsem si zvykla, že pokud se v Líšni děje něco závažného, přelomového a důležitého, tak by měl přece mluvit Pepa. Protože právě Pepa uměl přesně vystihnout, co se nám to vlastně děje, jak se s tím máme vyrovnat a jaký to dává smysl. Jenomže to už není možné zařídit. A tak si alespoň snažím představit, jak by se k tomu Pepa postavil. Věřím, že když s námi nebude tím způsobem, jak jsme doposud byli zvyklí, můžeme stále u něj hledat oporu. Když mi Pepa sdělil, jak moc je nemocný, zasáhlo mne to nejen v podobě úzkosti z osobní ztráty, ale otřásla se se mnou celá Líšeň. Tedy taková Líšeň, kterou žiju, která mě baví a zajímá, prostě Líšeň s Pepou. Pepa byl v Líšni zakořeněn, svým dílem i jasným životním postojem ji utvářel. Když jsem s Pepou před 2 měsíci mluvila naposledy, vyprávěl mi, že prožil neskutečně krásný a naplněný život a jak je za to všechno vděčný, i navzdory tomu, co musel podstoupit v poslední době. I tuto životní situaci dokázal přijmout a držel se rovně. Vyprávěl mi, že když se dozvěděl, jak to s ním vypadá, šel do kostela a řekl Bohu, když je to tak, já to teda beru. A taky mi vyprávěl o své babičce a o tom, že na jejím pohřbu neplakal, protože babička stála při něm a držela ho za ruku.
Na závěr chci vyjádřit úctu Pepově mamince Věře, sestře Editě, jejímu manželovi Janovi, i Jirkovi Hemelíkovi, i panu doktoru Josefu Drbalovi, za to, že umožnili Pepovi odejít ze života tak, jak si to přál, že mohl zůstat doma. Děkuji. Drahý Pepo, milý kamaráde, stojíme dneska na Lišeckém hřbitově. Je to jedno z míst, o kterých si tak často vyprávěl. Ty si vlastně vyprávěl s láskou a pokorou o všem tom Líšeňském. Ty, který si Líšeň miloval nade vše, a vždycky si Líšeň hájil, ať už jí klacky házel pod nohy kdokoliv. Dnes se s tebou loučíme, i když v našich srdcích a v duši pořád zní tvůj hlas a vidíme tvůj laskavý pohled. Každý, kdo tě znal, tak moc dobře ví, že kolem tebe vždycky byla radost. Nedílnou součástí tvého života byl život na gymnáziu na Křenové. Na Křenové jsi studoval, odmaturoval a osud tomu chtěl, aby ses tam po pár letech vrátil jako profesor. Stačila krátká chvíle a stal si se profesorem s velkým P. Člověkem, který jenže byl, on je a bude duší a srdcem tohoto gymnázia. Člověk, který pro gymnázium dýchal. Snažil se, aby v očích veřejnosti vždycky mělo ten nejkrásnější obraz. A to i v těch maličkostech, v těch banálních věcech, kterých si třeba nikdo vůbec nevšiml. Všichni, kdo tě znali, kolegové i studenti, budou vždycky vzpomínat na to, jak si s entuziasmem sobě vlastním vyprávěl o folkloru, o literatuře, o historii, o všech různých památkách, které si tak dobře znal a které naplňovaly tvůj život. Já za sebe mohu vzpomenout, a určitě i ostatní kolegové a studenti, kteří měli tu čest, na exkurzi v hlavním městě v Praze. Bylo neskutečné, jakým způsobem si nám odhaloval zákoutí a tajemství našeho hlavního města, a my jsme věděli, že pokud chceme našim studentům předávat něco takového, tak není lepšího člověka, než jsi byl ty. Sám za sebe něco osobního, můžu ti říct, milý Pepíku, že už teď mi chybí společné rozmluvy nejen o práci, to bylo takové to každodenní, ale hlavně o životě, o rodině, o tom volném čase, který jsme trávili mimo školu. A na to nikdy nezapomenu. To ve mně zůstane na pořád. Říká se, že člověk, no každý člověk je nahraditelný. Já s tím nesouhlasím. Možná to ve většině případů tak je, ale ty, Pepo, člověk s takovým neuvěřitelným lidským rozměrem, člověk úžasného charakteru, takového člověka prostě zastoupit nelze. Drahý Pepo, milý kamaráde, navždy zůstaneš v našich srdcích, nikdy na tebe nezapomeneme. Měj se v tom novém životě, v tom ráji, co nejkrásněji. Nalezí tam klid a pokoj a občas, když budeš mít chvilku, tak na nás zhlédni a pokud uvidíš, že nekonáme něco dobrého, zkus nám dát znamení. Milý Pepíku, děkujeme, že jsi svým životem obohatil životy naše. Dovolte mi, abych se s Pepou rozloučil jménem národopisného souboru Lišňáci. Jsme nesmírně vděční nejen za vedení našeho souboru a za všechno, co pro líšeňský folklor udělal, ale zejména za to, že slova z odborných publikací i nositelích lidových tradic skutečně ztělesnil a naplnil životem. Předával lidovou tradici v nejširším slova smyslu, protože v sobě propojoval všechny národopisné oblasti.
ať už literaturu, historii, lidovou hudbu a zpěv, lidové zvyky i oděv. Folklor pro něj neznamenal jen oblékat kroj, ale skutečně takto myslet a cítit. Měl posvátnou úctu k dědictví předků a jejich moudrost, emoce a životní zkušenosti se snažil vnést do našeho moderního světa. Slova o tom, že každý jsme nahraditelný, tady tak docela neplatí. Přestože tě nikdo nahradit nemůžeme, chceme ti s velkou pokorou slíbit, že společnými silami pokusíme ve tvém díle pokračovat. Aj té lišničko má milá, říkám si to kolikrát. Proč já ti mám, má lišničko, proč já ti mám tolik rád? Ty seš naše kolíbečka, mládí jsme v ní prožili. A v tobě se, má lišničko, a v tobě se těšili. My ti věrní zůstaneme, hať z nás ještě radost máš. A však ty nás naposlede ve své zemi pochováš.